Tak jdeme na druhou část videa o Andřeji Sapkovském. Vlastně pro základ jeho kariéry je ten Zaklínač, ale on samozřejmě hlavně ze začátku své kariéry se věnoval hodně povídkám. Jedna z nich vlastně třeba je povídková sbírka Magické střípky. Hezká knížečka, zase se tu jedná především o fantazi v tom jeho duchu, ale hlavním bodem vlastně tady povídkové sbírky je Král Artuš, tedy esej o něm. To je právě o čem jsem mluvil, že Sapkovský měl rád ty mýty, legendy a právě Artušovskou legendu. Myslím si, že on o ní, nebo ne, nemyslím, vím, on opravdu se o ní zajímal tolik, že opravdu patřil mezi ty znalce a ta jeho esej o něm je poměrně zajímavá. Teda samozřejmě pokud vás Král Artuš zajímá. Je tu samozřejmě víc povídek, třeba povídka Maladie, která sama o sobě vyšla ve povídkový sbírce Malady, ale v té knížce samozřejmě to byla antologie a bylo v ní celá řada dalších polských autorů. Je tady povídka i Tanda Rdej, což je zároveň taky zase povídková sbírka, která vyšla zvlášť, a které jsou i povídky právě o Geraltovi z Rivie. Nicméně nemusíte se bát, že byste museli tu knížku Tanda Rdej mít, abyste měli celý komplet se všema věcmi o Geraltovi, protože ty povídky samozřejmě vyšly v těch knížkách, které jsem vám ukazoval, tedy v Posledním přání a Meči osudu. Jsou ty další povídky, nicméně přiznám se, že z mého pohledu prostě tak nějak jakoby zapadly v porovnání s těma příběhama o Zaklínači. Nicméně ta knížka je hlavně hodnotná právě pro tu esej o králi Artušovi. To si myslím, že je vážně moc dobrá. Tak. Tady ta druhá část videa hlavně by měla patřit Reinmarovi z Bělavy. Tedy alias Reinevanovi. A to se tady dostávám k druhému zásadnímu dílu Sapkovského kariéry, a to je husická trilogie. A Sapkovského hodně zajímala historie, má z ní hodně naštudováno, takže opravdu jenom tak neplácá. Celá ta trilogie se vlastně pohybuje někde na rozmezí historického románu a fantasy románu. Historický, protože opravdu se opírá o vlastně opravdu historické události, naleznete v něm spoustu věcí, které se skutečně staly, to je hromada historických postav, ať už co se týče husických jako vojevůdců, představitelů církve, tak ale i umělců nebo vynálezců. No a ta druhá je ta fantazie složka, a to je to, že Sapkovský si hodně pohrál s reáliema, to znamená, že se tu setkávají historické postavy, které by se v žádném případě setkat nemohly. Půjče si tu něco jakoby opravdu s fantazí, jako v tom směru, jako jsou tu i čára kouzy, jsou tu i nadpřirozené bytosti, ačkoliv je to není zdaleka tak hodně, jako třeba v jiných, jako v klasické fantazii. Je to takový zajímavý mix, který opravdu ale drží pohromadě a čte se fakt skvěle. První díl je na Renturum. Potýkám, takhle vypadá první vydání. Shodou okolností vím, že před pár měsíci tohle vydání bylo docela dost toho jako drahý nebo hodnotný, protože to lidi scháněli. Teď už asi tak hodnotný nebude, protože vlastně husická trilogie vychází znova v nových vydáních. Takže byste ji zase měli sehnat. Příběh se odehrává vlastně v 20. letech 15. století. Je to teda o tom Reinevanovi, což je takovej neúplně opak Geralta z Rivie, ale je to úplně jiná postava v tom směru, že samozřejmě Geralt byl bojovník, byl to zabiják, byl to drsňák. Reinevan rozhodně žádný drsňák a bojovník je není. Spíš by se dalo říct, že se v některých věcech dost podobá Marigoldovi ze Zaklínače.
Co má ale s Geraltem spojit, jako stejný je láska k ženám. Stejně jako Geralt v některých příbězích tak nějak byl takový rozsévač, tak i ten Reynevan, ten opravdu nechá ženou sukni jen tak, což se mu stává osudným. On se vlastně zaplete se šlechtičnou a je nucen se vydat na útěk, protože ta šlechtičná ho zradí a dokonce ho udá, aby ta jako nepřišla o svoji hrdost, že jo? Že se spustila s někým tak nízkým postavením. Takže Reynevan se stane vlastně vytěděnec, vyvrhel a musí utíkat. Bohužel se dostane do rukou inkvizice, proto se to jmenuje Narenturum. Narenturum je věž bláznů. Je to místo, kde byste rozhodně nikdy nechtěli skončit. Inkvizice je dost brutální a jsou to takové oblíbené jako přípravky, jako je třeba španělská bota. Pokud nevíte, co to je, tak si to najděte, říkám vám, to nebudu, ale možná pak jen tak neusnete. Hodně, hodně nepěkná věc. A Reynevan se vlastně v té cestě tam sám setkává s takovou zajímavou bytůstkou, což je jistý Samson. Samson Merák je taková zajímavá postava. Je to astrál. Je to tady jakoby člověk nebo bytost? No prostě je to něco, na čem budete vlastně vy jakoby domat, kdo je zač, odkud se vzal. Je to nesmírně zajímavá figura. Takový dobrák, je to opravdu její přítel. A zároveň je to ten, kdo v tom příběhu je ten ranař. Je to i Charley, jako nejlepší přítel Reynevana, který se ho bude snažit přemožně pomáhat. A tady ta trojka vlastně spoluputuje světem. Nicméně, jak říkám v té knížce, to má ten zádrhel, že Reynevan je ve věži bláznů. Takže druhým dílem jsou boží bojovníci, to vám musí být samozřejmě notoricky známý, tenhle ten název určitě ze školy. A vlastně ten příběh a putování toho Reynevana tady pokračuje dál. A co bych ještě vlastně jakoby měl říct, že kromě toho, že ta kombinace historie a fantasy, tak Sapkowski znovu dává průchod svýmu humoru, nebo spíš sarkazmu. V tomhle tom ohledu jsou husická trilogie ještě jakoby komediálnější, než byl Zaklínač, respektive tady opravdu jsou místa, kde opravdu se budete opravdu hodně smát a je to mnohdy jakoby překvapivě dost veselý, ačkoliv vlastně se tady se vraždí, tady se przní, tady se týrá, tady inkvizice jede jak o 106, tak přesto je tu opravdu hodně legrace. Třetím dílem celý ságy vlastně byl Lux Perpetua, tedy věčné světlo. Vlastně v knížce je to v období, kdy vlastně naplno běžely husitské války, ačkoliv tady už ta Reynevan je zase u nějakých 15 starší. Ty husitské války furt pokračujou a to jsem vlastně mohl už říct u těch božích bojovníků, vlastně on Reynevan, aby jako ne se vykoupil z toho pronásledování, ale stane se vlastně špehem. A co se stává do roli, kdy vlastně jakoby pendluje mezi těma husitama, mezi tou církví a pomalu dělá takového dvojitýho špeha. A tím se vlastně dostává do nebezpečných situací. Co měl ještě jako Reynevan trošku společného s Geraltem, je tak, že do určitý míry měl nějaký jakoby magický schopnosti. Zatímco Geralt v Zaklínačovi vlastně měl ty znamení, tak Reynevan je jakoby mák, nebo ale jako takový, má pár prostě fíglů, pár kouzel, který dovede používat. Jo, i když ta magie tady funguje úplně jinak než v tom Zaklínači. Co ještě říct husitský trilogii, rozhodně to, že je sama o sobě líp napsaná než Zaklínač. To aspoň tak mě to připadalo, když jsem ji četl.
a nevím, jestli o tím, že už jsem byl starší, nebo že prostě Sapkovský už byl starší, už byl ještě víc vypsalej, tak rozhodně mi přijde jako literárně jako ještě kvalitnější. Ten příběh samotný, jasně, víc asi zapamatovatelný ten Geralt z Rivie, jako sama o sobě postava, ale myslím si, že až se začtete do husické trilogie, tak nebudete chtít přestat. A Rainier samotný je dost zábavný a je to takový jakoby sympatiák, bude tomu strašně fandit a to samý jeho přátelům. Jo, musím říct, že ani tady, i když jsem říkal, že ty knížky jsou takový jako humornější, tak třeba hlavně v závěru zase není to plně žádná veselohra. Jsou to i dost nepříjemné věci, které vás třeba udělají trošku smutnýma. Rozhodně teda ale každopádně považuji husitskou trilogii za perfektní dílo. A rozhodně, ačkoliv je přeci jenom objektivně ve stínu toho Zaklínače, tak si je přinejmenším stejně kvalitní. Jak jsem zmínil, že vlastně v těch knížkách potkáte i různý historický osobnosti, tak samozřejmě jsou to především například ty husičtí vojevůdci, třeba Prokop Holý, ale třeba i vynálezci, jako třeba byl Gutenberg, jo, vynálezce knihtisku. Tolik asi k husitský trilogii. Myslím si, že tady Sapkovský zase ukázal, co všechno umí. A rozhodně doporučuji si to, z tu trilogii pořídit. Jako zatím poslední, co takové dneska ukážu a potom už nic dalšího není, zatím, tak je ten nenápadný román Zmije. U nás vyšel v roce 2011. A tady Sapkovský vlastně úplně odbočil ze svého žánrového zaměření. Nebo ne úplně, ale zatímco teda Zaklínači byl vlastně slovan jako klasický fantasy nebo slovanská fantasy, husitská trilogie byla jako mix historického románu a fantasy, tak Zmije je taková dost těžce uchopitelná. To je něco mezi válečným románem, taky trošku fantasy. Jo, jde o to, že ta knížka se zabývá tak dost originálním nebo zajímavým tématem. Vypráví příběh sovětského vojáka v Afghánistánu. Jo, příběh se odehrával vlastně během sovětské intervence v Afghánistánu v roce přibližně 1989. Ten příběh je hodně psychedelický. I když je to vlastně něco mezi military a fantastikou, tak ale myslím, že slovo psychedelický se k tomu docela rozhodí. Ten voják totiž bude mít různý, jakoby se myslí, jako bude cestovat i do minulosti, třeba do období Alexandra Velikého. Dostanete se i to do roku přibližně 1880, kdy zase pro změnu do Afghánistánu se snažili dostat, že jo, britští vojáci. A na řadu přijde i rok 2010, kdy tam zase byli Američani. No je to strašně jakoby zajímavý příběh. Já se osobně se už tolik nepamatuju jako samo o sobě přesně příběh. A spíš tu danou atmosféru a to, co ve mně vyvolávalo. Jo. A to bylo tajemno, pocit, že čtu něco zvláštního a dost netypického. Úplně se to vymyká jakýmkoliv dalším knížkám. Sapkovský si myslím, že tady zaexperimentoval, což neúplně vyšlo, a to v tom směru, že teda ta knížka nebyla zdaleka tak úspěšná jako jeho předchozí. Samozřejmě prostě vždycky bude prostě braný jako ten autor toho Zaklínače a tak hodně čtenářů samozřejmě čekalo něco podobného, nebo přinejmenším aspoň v tom žánru. Ale byla ta zmije jde úplně kam dál, zase trošku do jiných témat. A tady je to krátká knížečka, která opravdu se vymyká a ne každý mu holce dne. Já si myslím, že je dobře, že něco takového zkusil. Je to zase trošku jinčtivo. Já si to zase zmije rozhodně někdy musím přečíst. Tak, to jsou vlastně všechny Sapkovského knížky, co jsme probrali. Vlastně od Zaklínače přes vlastně povídkové sbírky
až k husické trilogii a románu Změje. Poslední knížka, teda, co aspoň v češtině vyšla, tak právě byla Bůřková sezóna, tedy takový bonus díl k Zaklínači v roce 2014. A od té doby nic. Samozřejmě ještě Sapkovským co řešit plno věcí, ať už to bylo kolem her nebo seriálu, hlavně teda těch obchodních věcí, že jo. Tak je docela škoda, že vlastně dalšího nic není. Uvidíme, co přinese budoucnost. Slyšel jsem, že teda má vzniknout knížka ze světa Zaklínače, která to ale nebude o Geraltovi, ale absolutně tuším, v jakým je stavu. Nicméně, Andřej Sapkovský je pozoruhodný autor, vlastně napsal dvě zásadní věci, když samozřejmě jsou objemný, je to víc knížek, ale zapsal se vlastně na věky. Myslím, že Zaklínač právem patří absolutně k těm nejlépe hodnoceným fantasy sériím vůbec. Husická trilogie je taky absolutně skvěle hodnocená. Ano, není tak populární jako Zaklínač. Přesto já osobně i k té kvality řadím vedle něj, protože je přinejmenším stejně dobrá. Sapkovského mám rád, jsem zvědavý, jestli ještě něco u nás od něj vyjde. V každém případě vám ho doporučuji. Pokud ho máte rádi, pokud máte třeba jiný názory na ty příběhy, tak mi to klidně napište do komentářů. Pokud jsem opomenul něco hodně důležitého, tak mi to asi taky klidně napište. Omlouvám si, jestli jsem na něco zapomněl, nebo jestli jsem o tom víc nemluvil. Ono je pravda, že spíš jsem to chtěl jakoby ukázat, teda představit toho autora, představit, co stvořil, a spíš jen pro vás, abyste se třeba inspirovali, co byste si mohli jako sehnat a tedy co všechno vydal. Tolik asi všechno. Doufám, že se vám to aspoň trošku líbilo, to video. Zase se budu těšit u nějakého dalšího videa. Nashledanou. Mám ještě připraveno pár jako takových profilových videích o dalších autorech, který mám rád a od kterých mám třeba buď celou nebo aspoň podstatnou část bibliografie. Nicméně Kinga máme za sebou, Sapkovského taky, ale další zajímavý jména budou. To vám můžu slíbit. Mějte se hezky, užívejte si literaturu a zatím ahoj.